Příbram je zachráněna. Co na to říkáš? No tak samozřejmě, že jsme šťastní, ale chtěli jsme si to vybojovat na hřišti. Nechci říct, bohužel se to nepovedlo, ale ten závěr toho ročníku už od toho února byl prostě podivné a skončilo to takhle, takže jako my to přijímáme, jsme samozřejmě rádi, že zůstáváme v lize a budeme se snažit o to, aby jsme hráli důstojnou roli v dalším ročníku. Jak říkáš, celý ten konec byl podivný, co jste dělali poslední 3 týdny, trénovali jste naplno každý den nebo měli hráči trošičku volněji? Ne, tak neměli volno, my jsme trénovali normálně, byli jsme připravení, měli vlastně kluci dvakrát sobotu, neděli volnou, ale ty týdny byly normální a já věřím tomu, že jsme byli připravení hrát. Příští rok se bude hrát s 18 týmy v lize, co na to říkáš? Tak já si myslím, že to není na škodu, že ta nadstavba si myslím, že asi nebyla špatná, ale asi úplně to nesplnilo ten cíl, který to mělo mít, aby přitáhla nebo zvýšila atraktivitu té ligy a teďka se prostě bude hrát v 18 a zase my to respektujeme, přijímáme to a budeme se snažit být připraveni. Začíná také období schánění nových posil do kádru, už máš někoho v hledáčku? Máme v hledáčku, samozřejmě jsme malinko omezený tím, že zase tím covidem, který určitě stíží cestu ke schánění peněz, ale věřím tomu, že to mužstvo doplníme, spíš bychom chtěli vytvořit nějaký zdravý jádro a kolem toho nabalit ty ostatní hráče a máme na to minimum času, takže se pokusíme to nějak, jakoby, nechci říct vyčarovat, ale dát dohromady a samozřejmě to, že jsme byli poslední v této sezóně nebo 16. Určitě není důvod ke spokojenosti a naopak je to k tomu, aby jsme už teď pracovali na tom, aby jsme byli příští rok lepší. Po každé záchraně v lize jsou vždy oslavy. Probíhají nebo budou probíhat nějaké oslavy v kádru? No tak já si myslím, že kluci aspoň za tu dobu, co já jsem tady, tak prostě makali. Myslím si, že jsme udělali nějaký počet bodů, který samozřejmě zatím nestačil, ale to už nezjistíme, jestli by to stačilo na záchranu dál. A samozřejmě asi nějakou oslavu kluci mít budou, určitě zítra mají nějakou akci společnou, takže to k tomu patří. Já k tomu nemám vůbec žádný výhrady a věřím tomu, že to nepřeženou a že už od zítra, byť mají krátkou dovolenou, tak budou myslet na to, co nás čeká v příští sezóně. Jak moc krátkou dovolenou mají? Já si myslím, že některý budou mít do 3. a některý do 5. srpna. A následně tedy 14 až 3 týdny na přípravu. Necelý 3 týdny na tu přípravu. Je to krátký, ale zase my jsme prostě v té situaci, že jsme rádi, že jsme se zachránili a bereme i tuhletu dobu k tomu, aby si kluci odpočinuli, protože to musí si odpočinout a musíme se i připravit a to mužstvo vesměs zůstane pohromadě, takže si myslím, že ty 3 týdny by nám měly stačit.